Dneska si společně připravíme hříšnou křupavou dobrotu z červené čočky. Tak se pojď se mnou na to podívat. Namočíme si přes noc půl hrnku červené čočky a dáme do mixovací nádoby. Bez vody osolíme a rozmixujeme do hladka. Přidáme ke směsi dvě lžíce rýžové mouky, nakrájenou menší cibulku najemno, mě to jemně moc nejde, půl lžičky kurkumy, trochu kmínu. Pokud je těsto příliš husté, tak jako asi teď u mě, přidáme ještě trošku vody. S touhle konzistencí já už jsem spokojená, ani ne moc tekuté, ani ne úplně tuhé. Prostě tak akorát. Přidáme si půl lžičky jedlé sody a zalijeme přibližně jednou lžící citronové šťávy. Hned to začneme promíchávat. Rozehřejme si olej na pánvi, tentokrát pro tuhle placku je tam potřeba trošku víc oleje a jdeme to tam šoupnout všechno najednou. Jdeme to přikrý pokličkou a nech pár minut dělat. Po 2-3 minutách jdeme čočkovou placku opatrně otočit. A zase na pár minut přiklopíme. Placku si na pánvi rozdělíme na 4 kusy a ještě to tam necháme alespoň 5 minut opíkat. Já jsem nakonec placce dala tak 20 minut pod pokličkou a teď už jsem připravená. Dobrou chuť! Pro více tipů sleduj Jíme jinak.